Ještě jednou hezký večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který se bude dnes týkat především přepisování dějin, zejména těch, které se týkají druhé světové války a tím pádem samozřejmě i Ruska, ale i dalších zemí a světového dění týkajícího se právě těchto záležitostí celkově a pochopitelně také České republiky, která v tomto období a v těchto kauzách hraje, zdá se, velmi důležitou roli, bohužel pro ty síly, tak říkajíc, temna. Ale pokud bychom se dokázali začít chovat jinak, tak samozřejmě naše počiny budou mít naopak velký význam pro vítězství lidskosti na planetě Zemi. Začneme článkem ze Sputniku, který vyšel 10. května a který má titulek Ministerstvo zahraničí Ruské federace. Rusko má v úmyslu s USA vážně projednat zkreslení výsledků porážky nacismu. Moskva má v úmyslu uskutečnit vážný rozhovor s oficiálními představiteli Washingtonu ohledně zkreslení výsledků porážky nacismu a roli Sovětského svazu ve druhé světové válce. Informuje o tom zpráva ruského ministerstva zahraničí. Bílý dům zveřejnil u příležitosti 75. výročí vítězství nad hitlerovským Německem na sociálních sítích jisté video. Za vítěze ve válce byly však označeny jenom USA a Velká Británie. O roli Sovětského svazu nebylo ve videu zmíněno ani slovo. Za zmínku stojí, že tato skutečnost neunikla pozornosti uživatelů sociální sítě, kteří začali na video Bílého domu reagovat. Nesmysl. Nestydíte se to zveřejňovat na webové stránce Bílého domu? Světovou válku vyhrál SSSR, bylo napsáno v jednom z komentářů. Velké pohoršení vzbuzují pokusy zkreslit výsledky porážky nacismu a rozhodujícího vkladu naší země, které nekončí ani ve slavnostní dny oslav 75. výročí vítězství, uvedli v ruském ministerstvu zahraničí. Chceme vést kvůli tomu seriózní rozhovor s americkými oficiálními představiteli, uvádí se v prohlášení. Co se týče komentáře, který byl uveřejněn na stránkách Bílého domu na sociálních sítích, ve kterém je vítězství nad hitlerovským Německem připisováno jen v uvozovkách Americe a Velké Británii, v ministerstvu uvedli, že v předvečer důstojného svátku neměli američtí úředníci chrabrost a touhu alespoň polovičně vzdát hold nesporné roli a obrovským nesrovnatelným obětem, které utrpěla Rudá armáda a sovětský národ ve jménu celého lidstva. Kromě toho uvedli, že i prohlášení oficiálních představitelů Spojených států k tomuto tématu byla krajně skoupá. Bohužel podobný postoj jednoznačně odporuje prohlášením, která byla přijata 25. dubna prezidentem Vladimírem Putinem a Donaldem Trumpem u příležitosti výročí historického setkání sovětských a amerických vojáků na Labi v roce 1945. Napsali s tím, že v dokumentu se zdůrazňují společná úsilí obou zemí v boji proti společnému nepříteli. Tady to vypadá, vážení přátelé, že Donald Trump byl v tomto případě opět velmi vážně a tvrdě přitlačen bažinou, domnívám se, nebo tedy bažinami. Podtitulek Mazání komentářů. V ministerstvu zdůraznili, že reálné skutečnosti historie nelze ignorovat, a to bez ohledu na sympatie či antipatie, které vznikají jak ve vztahu k Sovětskému svazu, který v té době osvobodil svět od Hnědého moru, tak i ve vztahu k Rusku nyní.
Důkazem toho jsou četné opodstatněné ohlasy na tweety Bílého domu ze strany nejen Rusů, ale i Američanů, kteří znají historii a lidí ze všech částí světa. Je pozoruhodné, že jejich správné komentáře založené na historických skutečnostech jsou metodicky odstraňovány a děje se to v nejvíce demokratické zemi, to je v uvozovkách, která neúnavně opakuje svůj v uvozovkách závazek ke svobodě slova, konstatovali na ministerstvu. Téma důstojného činu starší generace ve válce by se nemělo změnit v další problém v oboustranných vztazích. I bez toho se prožívají těžké časy. I přes rozdíly mohou Rusko a USA na základě důvěry, vzájemného respektu a respektování zájmů druhé strany odrazit znásobující se výzvy současné doby, uvedli. Přiznám se, že i mě překvapilo toto prohlášení Bílého domu, jak se kulantně říká, ale já jsem si to pouštěla asi dvakrát nebo třikrát a jestli mě sluch neklame, tak to prohlásil přímo Donald Trump, což je veliké zklamání a to nejen pro nás, ale vyjádřil to i Valery Pjakin. Dnes vyšly otázky a odpovědi ze včerejška, tak jsem se na ně podívala. Bylo mu hodně dobře rozumět tentokrát, takže jsem je shlédla celé a Valery Pjakin byl velmi dojatý a říkal, že bohužel toto kolo boje nebo spíš války pod pindosníci, čili americké státní elity a ti, kteří jim slouží, těm říkají v Rusku podpindosníci, vyhráli. Dále Valery Pjakin hovořil o tom, že je zde další kolo pokusu o svržení Vladimíra Putina a o provedení fašistického převratu v Ruské federaci. Hovořil o tom, že s tím úzce souvisí všechny ty události, které se staly u nás, to znamená odstranění pomníku nebo tedy památníku sochy Ivana Stěpanoviče Koněva, to se stalo 3. dubna, potom 26. dubna, Kyseljov, o tom hovořil ve včerejších otázkách a odpovědích, prohlásil, že by měl být fašistovi Krasnovovi postaven pomník v Ruské federaci. No a tuším, že to bylo 30. byl odhalen ten památník nechvalně proslulý vlasovcům v Řeporyjích. Takže tato hra, která se hraje u nás, přímo souvisí s pokusem vyvolání převratu v Rusku, vyvolání občanské války, tak, aby Rusko mohlo být rozebráno, americké státní elity, aby dál mohly parazitovat na celém světě a tak dále. Valery Pjakin hovořil také o tom, že co se týká touhy po zničení Ruska, tak tady americké státní elity a globalisté mají stejný cíl. To znamená, že globalisté podporují trochu Rusko tam, kde je potřebují, ale celkově samozřejmě nechávají volnou ruku ve všech těch procesech, které mohou vést k oslabení Ruska. Vysvětlil to všechno daleko podrobněji, než jak jsem to teď řekla v rychlosti já, a hovořil i o jiných věcech, které ovšem úzce souvisí s tím, co se právě děje, a celý ten pořad bude k dispozici samozřejmě opět v pondělí příští týden, tak jak jste zvyklí. Vřele vám doporučuji vyposlechnout si, kdo jste ještě neslyšeli, včerejší otázky a odpovědi a potom samozřejmě i ty příští. Takže Valery Viktorovič Pjakin tu situaci teď momentálně popsal jako velmi vážnou. A bylo vidět, nebo mně se to alespoň zdálo, že i to prohlášení takzvaně Bílého domu ve skutečnosti Donalda Trumpa ho jemně řečeno nepotěšilo. Ale nebylo to ve smyslu nějakého vzteku, ale spíš opravdu
takového dosti hlubokého smutku, protože když se nad tím zamyslíme, tak to, co se děje a čeho se neštítí ty takzvané elity, ať jsou globální nebo americké státní, anebo ať jsou to ty elitky, takové ty malinké, které jim slouží, netuše, že jakmile doslouží a nebudou potřeba, tak budou okamžitě likvidovány, protože opotřebený nástroj se likviduje v těchto kruzích. Tak co všichni tito nelidé provádějí, to opravdu nemá obdoby ani slovo vlastizrada, zrada, jakékoliv slovo si vymyslíte, tak není dosti přiléhavé a dosti vypovídající, aby vyjádřilo hrůzu a nízkost, odpornost toho, co tito nelidé provádějí. Avšak Akonto tohoto bezostyšného přepisování dějin se zcela nečekaně objevilo 10. května prohlášení ministra zahraničních věcí Německé spolkové republiky Heiko Maase. Německá minulost ukazuje na nebezpečí revizionismu, který nahradí racionální myšlení národními mýty, uvedli Maas a historik Wirsching pro deník Spiegel, kterému u příležitosti Dne osvobození poskytli rozhovor. V tomto ohledu požadovali pečlivé zacházení s historií a připomněli, že ve většině bývalých sovětských republik a západních koaličních zemí se oslavy a vojenské přehlídky konají k výročí konce války, zatímco v Polsku, pobaltských zemích a některých dalších evropských zemích jsou vítáni se smíšenými emocemi. Neustálé pokusy o přepsání dějin v posledních měsících tak nestydatým způsobem vyžadují od nás jasné stanovisko, což ve skutečnosti není vůbec nutné vzhledem k nespornému historickému faktu. Pouze Německo zahájilo druhou světovou válku útokem na Polsko, uvedl německý ministr zahraničí. A jenom samotné Německo je zodpovědné za zločiny holokaustu. Ten, kdo tento fakt zpochybňuje a představuje jiné národy v roli zločinců, ten činí nespravedlnost vůči obětem a zneužívá dějiny pro své vlastní sobecké účely a vnáší rozkol do Evropy, zdůrazňuje se v článku. Ten článek přinesla agentura TASS v ruštině a potom ještě lze najít ten článek samozřejmě na Spiegelu. Je to záhada, že z této strany přišlo takovéto prohlášení a když se zamyslíme nad tím, co by mohlo znamenat, tak jsou zde dvě věci. Za prvé, možná se může jednat o jeden z krůčků ke znovu získání suverenity Německa, tak jak jsme o tom již párkrát hovořili a jak jsem dnes vzpomínala akademika Čerského, že doplul na místo určení kvůli dostavbě plynovodu Nord Stream 2, čímž vlastně pomáhá Německu, aby se osvobodilo z té závislosti na Spojených státech amerických. Tam je to boj na čtvrté prioritě ekonomické, tady to je boj na prioritě druhé historické. Čili to je jedna možnost a druhá možnost je i ta, že přece jenom to přepískli. Oni vždy, když cokoliv provádějí ty takzvané elity, tak zároveň testují, jak na to budou lidé reagovat. Takže možná reakce těch lidí ukázala, že vyvolává takovýto postoj k Rusku neboli k Sovětskému svazu a k jeho podílu na vítězství ve druhé světové válce, který je naprosto lví, to všichni víme, to si nemusíme znova říkat, o tom jsme diskutovali mnohokrát, takže tak trochu globalisté vzali zpátečku a provedli to právě tímto způsobem, aby situaci zase trochu uklidnili.
Uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet dál. Každopádně alespoň toto prohlášení trochu zmírňuje nehoráznost nebo nehoráznosti páchané na historii, a protože se ta historie týká celé Evropy, celého světa, ale především Ruska v tomto ohledu, tak především vůči Rusku. A ten důvod, proč toto prohlášení bylo proneseno a proč to globalisté dovolili, může spočívat i v tom, že nechtějí, aby se procesy a fakta rozkryla do větších podrobností, to znamená, aby se nezačali lidé šťourat v tom, jak je možné, že se Hitler dostal k moci a že to zbídačené Německo najednou mělo peníze na to, aby povstalo z popela. Ale myslím si, že přesně toho se jim dostane, protože archivy jsou postupně otevírány a odkrývány, takže pravda najevo zkrátka a dobře vyjde. Ale to nic nemění na tom, že teď právě prožíváme nesmírně, ale nesmírně těžké časy. A také nebezpečné. Vy víte, že Václav Klaus, ani starší, ani mladší, nejsou ani jeden z nich mými oblíbenci, ale tento článek vám přečtu, protože se obávám, že by na tom mohlo být něco pravdy, respektive, že to, o čem Václav Klaus mladší hovoří, hrozí nebo může hrozit. Sleduji to se vzrůstající nervozitou. Klaus mladší uvedl, proč dnešní krize může vyústit ve válečný konflikt. Předseda hnutí Trikolóra Václav Klaus mladší poukázal na nebezpečnou historickou paralelu. Zvýšení napětí v mezinárodních vztazích způsobené politickým bojem kolem interpretace dějin druhé světové války Klaus mladší totiž vnímá jako možnou předzvěst války. Již několikrát v historii společenská krize vedla k rozsáhlému konfliktu, připomíná Klaus mladší. Český poslanec a šéf Trikolóry Václav Klaus mladší je přesvědčen, že postupem času se chápání a pohled na historické události mohou výrazně měnit. Důvodem jsou mimo jiné rozdíly mezi různými generacemi, které mají poněkud odlišné zdroje, z nichž lidé čerpají znalosti o tom, co se dělo v minulosti. Tvrdí totiž, že mladší generace na rozdíl od těch starších postrádají možnost bezprostředně získávat znalosti od očitých svědků konkrétních událostí. V souvislosti s tím výklad a interpretace dějin se mohou stávat objekty manipulace ze strany různých politických sil. V současné době je právě druhá světová válka součástí politických zápasů, myslí si Klaus mladší. Jedním z projevů těchto zápasů je například boj proti komunismu, kdy se nynější političtí činitelé snaží útočit na režimy a ideologii, které se již dávno staly minulostí. Historii začínají vykládat čím dál bizarnější figurky. Skoro se člověk diví, že když se ta Praha osvobodila sama, nebo ji osvobodili Vlasovci, že se takhle neosvobodila sama už v roce 1943 nebo dřív, říká český politik. Dalším projevem těchto změn je politika českých médií, a to včetně státních. Šéf Trikolóry poukazuje na relativizaci historie a smazání jasných hranic mezi viníky a obětí. Důležitým rysem současných trendů je i nárůst agresivního chování a rétoriky. Odstranění sochy sovětského maršála I.S. Koněva, jenž se podílel na osvobození Prahy a měl rozhodující úlohu v osvobození koncentračního tábora v Osvětimi, je právě snahou způsobit zvýšení společenské nenávisti.
Jako doplnění k tomu se vyskytl příběh o ohrožení pražských politiků ze strany tajných ruských agentů. Důsledkem těchto kroků je čím dále tím větší nárůst agresivity a marginalizace umírněných názorů. Podtitulek: Válečný konflikt jako další možný vývoj. Nynější situace přispívá k posílení pozic jestřábů na politické aréně, tvrdí Klaus mladší. Koronavirová krize může způsobit značné oslabení amerického prezidenta Donalda Trumpa, což poskytne příležitost pro zastánce konfliktnějšího přístupu v zahraniční politice Spojených států. Není výjimkou podle Klause mladšího ani Česká republika. Zřejmě totiž má na mysli českého generála Petra Pavla, k němuž šéf Trikolóry neprojevuje sebemenší důvěru. U nás si to nahoru na hrad šine generál, který sice kdysi Koněvovi přísahal věrnost až za komunistický hrob, ale mezi tím už dávno přešaltoval do druhého tábora. Na tyhle lidi dvojí tváře je vždy největší spolech, že udělají, co je třeba, uvedl Václav Klaus mladší. Český politik rovněž uvedl, že současná společenská krize může být předchůdcem válečného konfliktu. V souvislosti s tím uvádí některé historické paralely, jako například agresivní náladu vůči Srbům před vypuknutím první světové války v roce 1914. Dalším příkladem je antičeská atmosféra v roce 1938. Zvláště v pohraničí. Jako otec dvou synů ve vojenském věku to sleduji se vzrůstající nervozitou, přiznal se Václav Klaus mladší. A já jenom dodám, že podobnou obavu nedávno vyjádřil také pan Bašta. Kromě toho na Sputniku, to už nebudu číst, vyšel článek pod titulkem Ruský poslanec Lugovoj. Tajné služby jiných zemí by mohly iniciovat kachny v českých médiích o dovozu jedu z Ruska. Takže takovou neblahou roli hrajeme v tomto boji, v této válce, protože to je válka jenom prozatím. Jen v uvozovkách na páté prioritě, nikoli na prioritě šesté, to znamená, prozatím se nestřílí nebo nelítají atomové zbraně, ty by ostatně nelítaly atomové bomby, ty by ostatně nelítaly příliš dlouho. Ještě si přečteme jeden článek ze Sputniku z dneška. Tah hodný šachového velmistra. Ondráček ohodnotil ruskou reakci na odhalení v uvozovkách rycí nového agenta. Jako tah hodný šachového velmistra ohodnotil na své stránce na Facebooku komunistický poslanec Zdeněk Ondráček žádost ruského velvyslanectví v Praze o přidělení policejní ochrany jednomu z ruských diplomatů, kterého česká média obvinila z přípravy atentátu na pražské komunální politiky. Kauza Ricin nabírá obrátky. Nedávno zpravodajský server Seznam zprávy a pořad 168 hodin České televize s odkazem na zdroje v bezpečnostní komunitě obvinili Andreje Viktoroviče Končakova, dočasně pověřeného výkonem funkce vedoucího zastupitelství Ruského střediska vědy a kultury v Praze z toho, že v březnu propašoval v kufříku Ricin. Na obvinění zareagovala ruská ambasáda, která informace o přípravě atentátu popřela. Dále ruští diplomaté upozorňují, že poté, co byla zveřejněna identita Andreje Končakova, začaly na jeho adresu chodit výhrůžky. Proto se velvyslanectví v souladu s článkem 29 Vídeňské úmluvy o diplomatických stycích z roku 1961
obrátilo na České ministerstvo zahraničí se žádostí o učinění všech vhodných opatření k zabránění každého útoku proti osobě, svobodě a důstojnosti svého zaměstnance. Ruští diplomaté dále požádali o poskytnutí policejní ochrany Končakovovi. Přitom podle portálu Seznam zprávy byly právě kvůli němu již dříve pod policejní ochranu vzati primátor Prahy Zdeněk Hřib, Piráti, starosta Prahy 6 Ondřej Kolář za TOP 09 a starosta Řeporín Pavel Novotný ODS. Kvůli osobní štvanici, kterou česká média spustila na ruského diplomata, na jeho adresu začaly chodit výhrůžky. Velvyslanectví bylo v této souvislosti rovněž nuceno obrátit se na českou stranu pro poskytnutí zaměstnanci zastupitelského úřadu policejní ochrany. Stojí v prohlášení ruského velvyslanectví. Česká strana ale tvrdí, že se ruská ambasáda na ministerstvo zahraničí ve věci ochrany svého diplomata vůbec neobrátila. Ministerstvo zahraničí žádný požadavek na ochranu ruského diplomata neobdrželo, uvedla pro Novinky v pondělí večer mluvčí ministerstva zahraničí Zuzana Štíchová. Podtitulek: Šachová partie se třemi pěšci. Poslanec za KSČM Zdeněk Ondráček ve svém komentáři k této události všechno, co se právě teď děje mezi Ruskem a Českem, přirovnal k šachové hře, přitom pražské radní označil za pěšáky. Tak se mi zdá, že v té šachové partii se třemi pěšci poslušně posloužili a teď mají být obětovaní, kterou rozehrála Biska a s únikem, možná řízeným, informací k zaprodaným novinářům se Rusko ukazuje jako lepší hráč. Tento tah, kdy policie bude střežit údajného agenta s Ricínem, je tah hodný šachového velmistra, napsal Ondráček. Podtitulek: Muž s kufříkem. Novináři Seznamu se podařilo pořídit krátký rozhovor s Končakovem před ruskou ambasádou. Ten sdělil, že do Česka přicestoval s kufříkem, ve kterém měl dle svých slov dezinfekci a bonbóny. To podle novináře potvrzuje dřívější verzi týdeníku Respekt, že v kufru měl ricín. Na informace českých médií reagovala i centrála Ruského střediska vědy a kultury v Moskvě. Podle ředitelky Eleonory Mitrofanovové se jedná o provokaci a pokračování incidentu s odstraněním sochy maršála Koněva v Praze 6. Prezident České republiky Miloš Zeman v pondělním rozhovoru pro ČTK promluvil o obavách z protičínské a protiruské hysterie, která může vytlačit Česko z tamních trhů. Někdy mám dokonce obavu, že tato protičínská a protiruská hysterie vede k tomu, že nás vytlačuje z potenciálních trhů ve prospěch zemí, kde ta hysterie neexistuje, poznamenal tehdy Zeman. Dříve Zeman uváděl, že informaci od tajných služeb o kufříku s ricínem nedostal. Ano, tady to od pana prezidenta Zemana si myslím je takový tah, aby se situace uklidnila a točí to pro jistotu na ekonomice, protože zřejmě ta situace je velmi složitá. Domnívám se, samozřejmě nevím, nejsem v těch kruzích a nevidím nikomu z těch lidí ani do hlavy. Ale je zde ještě jedna potěšitelná informace v této souvislosti. Z Parlamentních listů, z dnešních, jsou zbytečné. Pohřbil Zeman dvě tajné služby. Hamáček k němu posílá šéfa jedné z nich. Vicepremiér Jan Hamáček mluvil na dnešní schůzce na zámku v Lánech s prezidentem Milošem Zemanem o fungování Úřadu pro zahraniční styky a informace, ÚZSI.
Ředitel ÚZSI Marek Šimandl se s prezidentem brzy sejde, aby mu mohl práci rozvědky a její priority představit. Hamáček to řekl po jednání novinářům. Zeman před týdnem označil ÚZSI a kontrarozvědku Bezpečnostní informační službu BIS za zbytečné. Tak alespoň záblesk zdravého rozumu a pan prezident tím dává najevo i postoj k celé té kauze nebo ke všem těm kauzám, ve kterých tyto tajné služby figurují. Pojďme ale teď k našim východním bratrům Slovákům. Dnes na Sputniku vyšel tento článek před chvílí. Rafaj přirovnal prohlášení o slovenské zahraniční politice k Mnichovské dohodě. Jediným rozdílem jsou roušky a rukavice. Bývalého šéfa slovenského poslaneckého klubu SNS Rafaela Rafaje pobouřilo společné prohlášení ústavních činitelů o prozápadním směřování zahraniční politiky. Podle něj se jedná o obdobu Mnichovské dohody. V sobotu 9. května prezidentka Zuzana Čaputová, premiér Igor Matovič a předseda parlamentu Boris Kolár podepsali deklaraci proevropského a proatlantického směřování země. Rafaj tuto deklaraci interpretoval jako abdikaci diktátu velmocí. Na svém Facebooku ji přirovnal k Mnichovské dohodě a označil jako bratislavskou zradu. Jediný rozdíl je, že při podřízení se diktátu současných mocností a mocným trendům byly v rukavičkách a v maskách, rouškách, napsal o trojici ústavních činitelů Rafaj a na svůj Facebook umístil jejich fotografii vedle historického snímku z popisu Mnichovské dohody. Klišé, formulky a různé jakože deklarace byly v módě v minulosti i dnes, akorát, že nyní by floskule, že všichni jsme na jedné lodi, představitelé naší oddané a nespochybnitelné oddanosti a trvalého, hluboce předkloněného v uvozovkách ukotvení, mohly i demokraticky upřesnit název té lodi, ne formální, ale činnost, co se s ní děje, zda náhodou nejde o Titanic či Totalik, uvedl dále Rafaj. V dokumentu nejvyšší ústavní činitelé zdůraznili důležitost společného postupu v zahraniční politice při ochraně svobody, demokracie, právního státu a dodržování mezinárodních pravidel. Podpisem této deklarace jsme dali jednoznačně najevo, že nám velmi záleží na zodpovědné a jednotné zahraniční politice, na jednotné a společné evropské politice a bezpečnosti politice, že nám záleží na tom, jak bude Slovenská republika vnímána v zahraničí, aby byla nadále vnímána jako zodpovědný a předvídatelný partner, prohlásila tehdy prezidentka Čaputová. Podle ní členství země v Evropské unii a NATO je nejlepší cestou k dosažení úspěšného, prosperujícího, sociálně spravedlivého a bezpečného Slovenska. Hlavním kritériem naší činnosti bude podpora prosazování zájmů Slovenské republiky a přispívání ke společným řešením v rámci Evropské unie, stojí ve společném prohlášení. Nejvyšší představitelé země se rovněž zavázali, že k roku 2024 zvýší obranné výdaje na 2% HDP. Dále se přihlásili i k aktivní spolupráci se zeměmi Visegrádské čtyřky. No a kromě těchto promluvil i pan Černogurský.
Černogurský, když Američané a NATO vyprovokují konflikt s Ruskem, naši vojáci budou následovat příklad svých dědů. Bývalý předseda vlády Ján Černogurský zveřejnil na webových stránkách slovensko-ruské společnosti svůj komentář k nedávnému prohlášení ústavních činitelů o zahraniční politice. Souhlasil s některými body prohlášení, zatímco jiné uznal za nedůvěryhodné a zdůvodnil to historickými předpoklady. Jedná se o to prohlášení, které jsme právě četli. Společné prohlášení ústavních činitelů Černogurský označil za směšné. Podle něj ho politici podepsali, protože Američané něco takového od nás chtěli a ústavní činitelé se zatím musí s Američany setkávat. Vedoucí představitelé státu se v prohlášeních přihlásili, to víme. Černogurský poznamenal, že vstupu do NATO předcházela intenzivní vládní propaganda, která spojila vstup do NATO se vstupem do Evropské unie. V průzkumech stoupla podpora vstupu sotva na 50%, tak jsme svobodně vstoupili do NATO. V průzkumech o zahraniční politice dosud opakovaně více respondentů věří, že v případě mezinárodní krize nám pomůže Rusko než USA. Většina respondentů vždy chce, abychom byli někde mezi Východem a Západem, oznámil bývalý premiér. Politik dále spekuluje, jaká by mohla být nová obranná strategie. Podle vyhlášení nyní nelze vyloučit ani označení Ruska za nepřítele Slovenska a vznik amerických vojenských základen. Všechna prohlášení členů nové vlády, včetně společného prohlášení, obsahují formulace, které to připouštějí. Budou sice nadále tvrdit, že nejde o americké základny, ale budou tam přistávat a startovat americké bojové letouny, budou v blízkosti americké sklady zbraní a budou tam američtí vojáci nepodléhající slovenským zákonům, zdůraznil. Tato situace mu však připomíná to, co se v historii Slovenska už stalo. V obou světových válkách Slováci museli nejdříve bojovat na straně našeho nepřítele, nejdříve Rakouska-Uherska, pak Německa, protože jinak to nešlo, ale jen co se dalo, přeběhli na druhou stranu a bojovali na naší skutečné straně, napsal a jako příklad uvedl bitvu u Zborova a Československý armádní sbor. Když Američané a NATO vyprovokují konflikt s Ruskem a budou nutit naše vojáky bojovat za jejich zájmy, naši vojáci budou následovat příkladu svých dědů a pradědů, uzavřel s tím, že o skutečných názorech slovenských občanů se přesvědčíme při nejbližším průzkumu veřejného mínění o otázkách zahraniční politiky. No tak doufejme, že k ničemu takovému nedojde, ale kdyby náhodou ano, takže nedojde k něčemu podobnému, co známe ze druhé světové války. To by bylo opravdu strašné a nejen co se týká Slovenska, ale pochopitelně i co se týká nás, protože nyní jsme našimi kolonizátory hrubě zneužíváni právě proti Rusku. Je to v podstatě mnohem horší, než to bylo za druhé světové války, protože tam šlo jakoby jenom o nás, v uvozovkách jenom, byli jsme obsazeni a s Ruskem válka započala až o 2 roky později, nebo ještě prakticky o 3 roky později, když bychom to počítali od mnichovské zrady. Teď nás používají jako beranidlo proti Rusku a je to skutečně strašné. No a navíc 10. května na serveru lenta.ru je zpráva o tom, že pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin se zmínil o plánu určitých sil likvidovat Rusko.
tak to jsou ty zprávy především nedobré, ale všechno zase není černobílé, jak jsme o tom hovořili, tak boj probíhá. V tuto chvíli se zdá, že Donalda Trumpa opravdu velmi silně dusí právě přes koronavirus, že se snaží americké státní elity ho potopit, aby ve volbách nevyhrál, tak proto zřejmě ty jeho reakce, to prohlášení o druhé světové válce, ale jak říkám, na druhou stranu jsou zde i věci pozitivní, tak například pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin včera vystoupil s projevem k národu a hovořil o uvolnění karantény a zejména ohlásil opravdu vydatnou finanční podporu pro obyvatelstvo a pro podnikatele a bylo tam řečeno, že bude on osobně kontrolovat, zda ty peníze, které stát posílá na jednotlivé oblasti a instituce pro lidi, tak zda jsou správně rozděleny. Navíc řekl, že pokud některá místa prozatím ještě nestačila ty peníze rozdělit tak, jak mají být rozděleny, tak mají čas do 15.5. Tím dal jasně najevo, že ví, že by se mohly s těmito finančními prostředky dít čachry a že si to ohlídá, aby ty peníze se dostaly tam, kam mají. Celkově to vypadá, že ten boj, to víme, že je ostrý, ale že se vyhrocuje v tom smyslu, že už je jasné, že se jedná o boj dvou koncepcí, té absolutně nelidské, davoelitářské, kterou prosazují jak bažiny, tak globální prediktor a potom té lidské, kterou prosazuje Rusko. V podstatě, když bychom se na to podívali z určitého úhlu pohledu, tak to vypadá, jako kdyby se proti Rusku úplně všichni už zase šikovali. Amerika, Evropa, prozatím tak nějak stranou pohledů, teď v tuto chvíli zůstává v tomto ohledu Čína. Ale zase Lavrov, ministr zahraničních věcí Ruské federace, prohlásil, že Rusko spolupracuje se Spojenými státy americkými v boji proti koronaviru a že očekává podporu, nebo neočekává, ale přijímá podporu od USA v boji proti koronaviru a dokonce se vyjádřil pan ministr Lavrov v tom smyslu, bylo to v článku na TASRu, přijímáme pomoc od zahraničních zemí, především ji ochotně a rádi přijímáme od členů Evropské unie. Už dostáváme podporu a pomoc od USA, poznamenal Lavrov. Ten článek můžete najít na www.teras.sk. Zahraničí Lavrov, USA už pomáhají Rusku v boji. Tak je to takové zvláštní, skoro jako kdyby neměli na mysli koronavirus, ale něco jiného, v čem očekávají podporu. No a to něco jiného by mohl být právě vnitřní nepřítel, ty páté kolony, které škodí státům, jsou rozesety doslova po celém světě. A pozitivní zpráva nakonec, přestože Valerij Viktorovič hodnotil ty oslavy 9. května, respektive to všechno, co se dělo v tomto období, jako porážku v určité bitvě od podpindosníků, od bažin, uštědřenou Ruské federaci, tak ale
Někteří lidé to hodnotí naopak. Například pan Devjatov, který uveřejnil hned 9. května nebo 10. května svůj článek na serveru aftershock.news, tak ten nazbíral tyto postřehy, co se týká symboliky oslav dne vítězství v Rusku. Přesně v 9 hodin, to je čas, kdy na Rudém náměstí každoročně probíhá vojenská přehlídka, TV Rasia odvysílala historickou přehlídku z 24. června 1945 se Stalinem, mauzolem, rudou vlajkou a sovětskými symboly, což je velkým propagandistickým úspěchem. Dále, sled událostí a scény z toho, co se dělo na Rudém náměstí, zdůrazňovaly změnu. Putin byl sám bez doprovodu, položil kytici rudých růží jako občan, nikoli věnec se stuhou jako státník. U věčného ohně, u neznámého vojína, se kamera opakovaně a na dlouhou dobu zastavila na podstavci měst vojenské slávy s nápisem Leningrad. Rota čestné stráže během slavnostního pochodu před Putinem u hrobu neznámého vojína nesla pouze prezidentskou standartu a červený prapor vítězství, to znamená, nebyla tam státní vlajka ruské trikolóry. Při zobrazování Rudého náměstí ukázala kamera, i když se vyhýbala mauzoleu, že na mauzoleu a jeho okolí neexistují žádné liberální rekvizity. To znamená, to mauzoleum bylo přikryté, tak už není, a jsem se na to dívala a skutečně je tomu tak. Takže vlastně v den výročí 75. můžeme říct, že se konala přehlídka s odkrytým mauzolem a dokonce i s živým Stalinem, samozřejmě ve filmu. No a relativně nás může potěšit i projev nebo prohlášení velvyslance Ruské federace v České republice Alexandra Zmejevského u příležitosti Dne vítězství 9. května 2020. Prohlášení najdete na webu ruského velvyslanectví u nás. Ta adresa je czech.mid.ru. Já nebudu číst to prohlášení celé, ale jenom výňatky. Zároveň jsme nuceni konstatovat, že se dodnes vyskytují ti, kteří se snaží nezodpovědně spekulovat na historické paměti, interpretovat průběh událostí v zájmu momentální politické konjunktury, vyhledávat v minulosti záminky pro nároky a urážky. Neštítí se dokonce oslavování nacistických pomahačů. Bohužel se tyto jevy nevyhnuli ani České republice. Chápeme, že nezodpovědné kroky ojedinělých odvázaných komunálních úředníků neodráží náladu drtivé většiny obyvatel země. Svědčí o tom jak postoj, jejž vyjádřil prezident České republiky Miloš Zeman, tak četné vzkazy nelhostejných českých občanů, kteří nám vyslovují rozhodný nesouhlas s výsměchem památce vojáků Rudé armády, již obětovali svoje životy pro osvobození Československa a jiných evropských zemí od nacismu. Nicméně samotná existence takových jevů vyvolává nedůvěru ve vztazích mezi národy a může vést k novým historickým a politickým fóbiím, nemluvě o tom, že ignorují chartu OSN a jiné mezinárodně právní a mravní imperativy. A závěr. Po naučení z druhé světové války nás zavazují k solidaritě. Mír je dodnes křehký.
lehký. Musíme si pamatovat, že války se nezahajují z nenadání, zlosílí, snažíme-li se jej nevšímat, jenom společně dokážeme čelit dnešním velice vážným hrozbám, jenom na základě dobrých sousedských vztahů, vzájemného porozumění a respektování zájmů dokážeme řešit globální bezpečnostní problémy, aby ve světě panovaly ideály spravedlnosti a dobra. Tak z tohoto prohlášení vyplývá, že Ruská federace nebo její představitelé, minimálně lidé, kteří pracují zde na ruském velvyslanectví u nás v Praze, chápou, že ty postoje, které vyjadřují některé kruhy politické, ať už komunální, anebo i některé politické strany, které jsou v parlamentu, takže tyto postoje nevyjadřují názory občanů České republiky. Z tohoto prohlášení rovněž vyplývá, že má smysl psát dopisy a obracet se na velvyslanectví Ruské federace u nás, ale stejně tak z toho vyplývá, že je potřeba se ozvat, že je potřeba, aby nás bylo co nejvíc slyšet a také vidět. Ten boj se stále víc a víc přiostřuje a už se netýká jenom Prahy. Je to, myslím si, boj o každý památník, který stojí kdekoliv v republice, a tímto bych vás chtěla, vážení a milí přátelé, vyzvat, pokud chcete a jste stejného názoru jako my, pokud se týká výsledků druhé světové války a také vztahů, které chceme mít a udržovat s Ruskou federací, tak zjistěte, pokud to nevíte, kde ve vaší blízkosti je nějaký takový pomník rudoarmějcům a zajděte tam občas, postujte chvilku a zaneste třeba i kytičku. I když, pokud se týká například zbytku pomníku maršála Koněva, tak jak jste si asi všimli, 8. května se tam zastavili ruští noční vlci a přišlo také mnoho našich spoluobčanů. Všichni tam položili květiny, takže ten podstavec byl, nebo podstavec, celé to okolí bylo poměrně dost poseté květy. No a druhý den, 9. května, už tam nebyla ani kytička. A víte, kdo to odstranil? Žádní vandalové, žádní nepřátelé, ale technické služby Prahy 6. Tak se to dělá. Když lidé chtějí donést květiny, tak v tom jim nikdo bránit nemůže, tak je nechají, ale pokud možno co nejdřív, pokud možno ještě ten den, ty květiny odstraní. Aby nebylo vidět, kolik ve skutečnosti lidí, jaké množství neorganizovaně a spontánně se k tomu pomníku dostaví. A věřte tomu, že těch lidí je opravdu hodně. Když se na to celé podíváme zase ještě z jiného úhlu pohledu, tak můžeme říct, že je v tom všem i něco pozitivního. Spousta lidí, která dříve už tyto záležitosti brala tak nějak samozřejmě a moc se nad nimi nezamýšlela, tak dnes chodí uctít padlé rudoarmějce skutečně z vlastního popudu, z vlastního přesvědčení, ze skutečné úcty a vděčnosti k těm, kteří zemřeli, abychom my mohli žít. Takže je v tom daleko více
uvědomění, také ty květiny dříve, když si vzpomenu na léta blahá, socialistická, tak si nepamatuji, že by lidé sami o sobě kupovali květiny a nosili je na hroby padlých rudoarmějců nebo kohokoliv jiného. To vždycky organizoval stát nebo města a obce a nosili se věnce a velké kytice naaranžované, ale mám takový dojem, doufám, že si to nepamatuji špatně, už je to samozřejmě velká řada let, že nebylo zvykem, aby lidé sami od sebe spontánně přinášeli květy, kupovali květy a dávali je z upřímné vděčnosti a snad i z upřímné lásky či náklonosti, aby to neznělo příliš nabubřele a z pocitu sounáležitosti a přátelství s ruským národem. Takže přece jenom něco pozitivního se na všem nalézt dá a tato upřímnost a spontánnost je určitě kladným jevem celé té jinak nejen nešťastné, ale i nesmírně, nebezpečné a na báze. Tak vážení a milí přátelé, buďme všichni stateční, buďme na straně dobra a dělejme vše proto, aby dobro a lidskost zvítězily. No a zůstávejme optimisty a mějme hodně sil, jak je vidět, tak je budeme ještě potřebovat. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný zbytek večera. Následuje další díl skvělé rozhlasové hry Já, Claudius. Příjemný poslech.